Co myślisz, co? Jak se ti líbí Budapešť? Dobrý. Je za dobrý, je za tři. Vysíláme z Budapeště. Večerní vysílání. Večerní vysílání. Přímý přenos. Vlastně přenos už to není. Je tu moc hezky. A moc světel. A velice se nám tu líbí, protože máme rádi tmu a světla. A co vám ještě ukážem? Tady. Matyášův chrám. A jdeme domů po celým dnu. Po celým dní dát si víno. Tak. Poprvé. Poprvé víno. My vůbec nepijeme tady, ale vůbec, my jsme úplně nudní. Jenom vodu. Jenom vodu a kafe. Can I stop it and feel better now? Whenever you are in my heart.
Can I stop it and feel better now?